Ahoj, já jsem Lukáš Augustín, tohle je podcast na Pokec a dneska je tady se mnou Lukáš Kováč. Ahoj. Ahoj. Lukáši, ty jsi zakladatelem a autorem projektu, který mnozí z nás znají, a to je QR. -ko. Ale co mi na tom příběhu přijde strašně sexy, je vlastně ta geneze z tajské restaurace. Tak se začneme tady, začneme v tajské restauraci a budeme pokračovat dál potom. Jasně. No, je to jednoduchý. Já jsem produkták, vždycky jsem dělal produkty. Mám to rád. A, a můj mozek je tak jako nastavený. Vidíš, někde nějaký problém rozpitva to, co by s tím šlo dělat. Mm. A takhle to bylo. Vlastně jsme byli eh, na Andělu tajský restauraci. Bajdové skvělá, pořád tam a mám rád. Mikverku už? Ne. A... <laughs> eh, moc technologický. Ale um, byli jsme tam eh, s kolegama na obědě. Čekali jsme eh, na vlastně servis, jídlo, super. A pak placení budete zaplatit dohromady, zvlášť, zvlášť, že jo, jak je nás s kolegama. Tak to je problém, no? Tak ke kase, mm -hmm. tak ke, ke kase. A tam už bylo pět lidí. A my jsme, nás bylo taky pět, tak jsme udělali frontu deseti lidí. oni tam spoza barů vychází, takže my jsme jim tam překáželi. Oni naštvaný, my naštvaný, já jsem si říkal, ale tohle by šlo dělat přece líp. Hm. Tak, uh, tak, jsem založil kverko. No, tak vlastně začala ta myšlenka, aby to bylo úplně kompletní, tak uh, uh, cest, Uh, uh, um, jel jsem od odvíc k, uh, kolegu ze seznamu, uh, on nikam potřeboval ale já. Já tě tam hodím autem a pičnul jsem mu to cestou a jestli je in, že já jsem ho chtěl vlastně, protože jsem mi líbil, jak on funguje, jestli by do toho se mnou a platil. to, to i Voluka Ne. Ne, ne. Byl to vývojář Seznamu a vlastně ne, dneska náš CTO. Hmm. Takže já jsem se obklopil vlastně, víš, takhle na té cestě potkáváš různý lidi, někteří jsou zajímaví, a tak já jsem si ty zajímavé jako se snažil uh, vyzobrat na svou stranu. A jestli jsou ochotní do rizika, protože dělat startup je riziko, to je jako rozeběhnout se ze skály, skočit a cestou dolů se snaží se stavit letadlo, tak tak nějak to asi teď jako je. Ale uh, no a jestli jsou ochotní do toho jít a byli, tak uh, takhle to vlastně začalo. A my jsme si to vlastně financovali, ten první vývoj, vlastně to všechno sami. My jsme kverko spustili v první hospodě. Tenkrát se to ještě jmenovalo blbě, to ještě nebylo kverko, ale jmenovalo se to It is paid, Jako je zaplaceno, anglicky. Mně hmm. se hrozně líbil ten název a všem v ostatním ne. A, a, nebo jako nám interním jo, ale zvenku nebyl dobrý feedback. A no, a takhle jsme to spustili v první hospodě s blbým názvem. Ještě nebyl tady na trhu Apple Pay, Google Pay dostupný a stejně lidi do toho narvali platební kartu, aby mohli prostě povolně zaplatit. Protože prostě ten pain s tím placením tam prostě je. No. My jsme přeskočili ještě jednu fázi, která mi přijde úplně ultra zajímavá. A ty jsi to říkal na jedný nepříliš dobře ozvučený přednášce, ale stejně jsem to přežil, když jsem to poslouchal okay. a bylo to super. A to bylo, ty jsi totiž říkal, že jsi šel za mytonama, který jsou investoři, mm -hmm. za QRKem. a ty jsi tam šel už s hotovým prototypem. A proč se na to ptám? Tohle právě může být hodně zajímavý pro posluchače, že Jasně. podle mě každý z nás má nějaký jako biznisový nápad. Mm -hmm. Ale hodně málo kdo za prvý dojde za investorama, tam už se podobně většina lidí nedostane. A za druhý dokáže udělat jako funkční prototyp, protože třeba dnešní Silicon Valley, a vidíme to i na těch různých kauzách v Americe, na těch i podvodech dokonce, že se většinou prodává vize. Jasně. Ale ty si prodával hotový prototyp. Takže jak si to dokázal? No tím, že jsem dal kolem sebe ty lidi, kteří mi dokázali pomoct to vlastně fakt jako smotnit. To vlastně, jo, byl to prototyp, ale bylo to úplně funkční. To byl prostě ten produkt, mm -hmm. se kterým jsme to spustili. Je pravda, že ta komunikace vlastně s Mytonama chvilku probíhala. To není jako, že tam jdeš na poprvé a hnedka si řekneš yes, a je to, chvilku. Ale jak napadlo jít zrovna za, za Mytonama? Uh, napojil nás tam uh, z pokladního systému, uh, ze Septima, ten founder vlastně. Tam. Tak uh, říkal, hele, tohle by se mohlo líbit Milanovi Zemánkovi z Mytonu, tak uh, nás propojil. No a pak už jsme si docela padli s Milanem jako do oka a bylo to docela rychlé. Hmm. A um, oni si počkali, až to ale stejně pustíme v té první hospodě a jestli to něco bude dělat. To znamená, že ta investice nebyla jako na nápad, to bylo jako relativně na nápad ale ne na to, jako teď to pojďme rok vytvářet, ale, ale bylo to uh, OK, uh, může to žít a teď on to pojďme jako rozjet. No A první, co mi Milan říkal, Lukyne, ten nápad, je, ten název je fakt blbý, to musíš přeměnovat. já jsem říkal, ne, to je skvělý, to je jako cvak, cvak, swipe, it is paid, ty zaplacenou, odcházíš. No a mm, ne, je to blbý. Tak jsme vymýšleli různý Alternativy bylo jich hodně. Málem se to taky jmenovalo, můžu teďkon říct, Dingo. Dine and go do romady Dingo. A já jsem říkal, to je úplně debilní, jako, a když někdo napíše do Google Dingo, tak vyjede ta hyena, takhle se to nemůže no. jmenovat. Takže, takže vlastně n n napadlo nás kvérko, našli jsme, že se dá koupit ta doména jako za nějaký peníze, to už byla ta prémiová, a mm. prostě se nám to líbilo, tak jsme do toho šli a rebrandovali jsme. No. A vla vlastně celý, co to urychlilo, ještě bylo dvě věci. Uh, v té první hospodě na Krétě, tak ta majitelka říkala: Hele, Luky lidi ten AIDS tady na těch stolech mají docela rádi, oni jim platí. AIDS, cože. Hm. Takže ona nevěděla, jak se to vůbec jmenuje, a říkala tomu AIDS. <laughs> <laughs> tak to bylo jako blbý. A pak jsem se ptal mami, A zase je to nakažlivý, že jo? Jo, jo, no. Pak jsem se ptal mami, jak se mami jmenuje moje firma? Nějaký Space? nějaký ves? OK. Takže jsme to rebrandovali a ještě druhý akcelerátor byl vlastně... My jsme měli jít do Forbesu s prvním rozhovorem a tam jsme mm. nemohli jít prostě s blbým jménem. Takže to byla taková akce jako rychlo, No. <laughs> Zajímavé je, že já v tady tomu už vidím různé principy toho produktového managementu, protože ty si říkal, že jsi produkták, a vlastně to, to bych právě taky chtěl dneska tady předat i posluchačům. Jo. Uh, protože. Když člověk má nějakou jako myšlenku, tak zhmotnitý, je vždycky dobrý, aby to prošlo s nějakýma fázama, že jo. Jsou to nějaké jako iterace se zákazníkem, je tam právě nějaká ta zpětná vazba, schání investorů a tak, jo. Mm. Tak kdybychom teď mohli udělat takovou hypotetickou situaci, že dejme tomu, že někdo tady, kdo nás poslouchá, tak pracuje s jakýmkoliv nápadem, já nevím, nový druh podprsenky, yeah. ve vlastně cokoliv, tak co by si poradil, že by si fakt měli jako dát na papír, jaký ty fáze jsou za tebe důležitý, yeah. než se to stane? OK. Já zkusím rozkryt, jak přemýšlím o těch věcech já. Já úplně nejdřív vlastně se snažím pochopit, jak to lidi dělají dneska. Když si rozpitváš úplně každý aspekt lidského života, od toho, že si jdeš vyčistit zuby a dál, no. uh, tak je spoustu věcí, kde se to dá prostě zlepšit. Jo, na každý věci tě je možná něco málo štve. Mně třeba, že mi občas spadne zubní pasta s kartáčkou, musím znovu. Nestává se ti to? Dobře, jak to, no. jo, jo. A naštěstí to vyřešili, já to pořád doma nemám, že, že tam dáš ten kartáček, ono ti to dá přesnou tu dávku. Ale každý aspekt toho života se dá takhle nějak jako zlepšovat. Takhle to bylo tenkrát i s těma autama. Uh, nejde o to se ptát lidí, co by chtěli, oni to prostě neví. Uh, tenkrát oni jezdili na vlastně dopravní prostředek, byl uh, za koněm kočár. A oni by ti řekli, že by chtěli rychlejší kočár, ale je to jenom proto, protože nemají prostor se na to zamyslet a nikam jenom to nevede. Ale ty si musel pochopit, že ten problém byl, chci se dostat z místa A do místa B, mm -hmm. chci se tam dostat, oni říkají, je to poměrně pomalý, takže rychleji, když prší, prší, tak aby na tebe nepršelo a ty koně tam kadí a pak to smrdí, tak aby to nesmrdilo, jo, což se s těma autama zase tolik úplně nepovedlo, oni zase jako produkují je, je, jiný smrdy, ale jako jo, no. A takhle vlastně se rozpitvá ten problém, rozumíš, to co jdeš fixnout a začínáš to fixovat. A když už máš ten nápad, tak je dobrý jít z kůží na trh. A ideálně uh, pozbírat si co nejvíc feedbacku na to můžeš. A ne od lidí, kteří tě mají rádi. Hmm, to je důležité. <laughs> jo, je to důležitý. Uh, lidi kolem, rodina, to je úplně nesmysl, co ti řeknou. Hmm. ti řeknou na všechno dobrý, protože tě mají rádi. To nefunguje. Kamarádi taky nejsou moc relevantní. Prostě úplně cizí lidi, kteří k tobě nemají vůbec žádný vztah, seš jim jedno, tak ať ti tě dají na to feedback a pak už si z toho pozbíráš co a jak a ne všechno znamená, že i když ten feedback je negativní. Takže to nemáš dělat. Uh, ono, kdyby to bylo čistě podle dat tak kverko nemělo vzniknout. Nebyla poptávka, neexistovala poptávka, že by hospodský by chtěl QR kód na stole a obzvlášť před covidem vůbec hmm. a neexistovala poptávka potom, že by lidi takhle chtěli platit. A když jsi se jich zeptal, tak jim to přišlo, jako, že to není potřeba. Až když jim to ukázal a zažili to. Takže je dobrý, občas mít aspoň nějaký low-fidelity prototyp, který no. ukáže, že si to naklikají. Není to naprogramovaný na mokovaný, prostě, ale uh, budeš vědět, jak se u toho cítí. Uh, potřebuješ nasát vlastně, tak co, jaký to bylo? Dobrý? Aha, to jsem jako zaplatil? No. A tohle to je teprve ten moment, když jim to ukážu, oni si to zkusí. je by to nikdy nenapadlo, protože prostě dělají něco jiného. Hmm. Nemají na to čas a víc času, aby jako pro tebe přemýšleli, to pro tebe většinou neudělají. Hrozně zajímavé bylo, že ty říkáš to, co říkají všichni foundry. Jo? Jo. Protože já třeba prosuším v Šipmonku, tam je Honza Bednář a ten to udělal stejně za obkloplšekovnými lidmi a vybudoval tu firmu. Ale uh, já si říkám, že když ty si vlastně natchnu toho kámoše, který dneska dělá CTO, hmm. tak. Je, já bych třeba čekal, že řekne, hele, ale jak to uděláme s bezpečností, kdy to je placení, kdy jsou peníze těch lidí a tak. Ne, to, že, jsem, že to, by... to tam jdeš ty a ty to vymyslíš. Já. Já to vždycky říkám. Já tam jako si beru ty nejlepší lidi, kterými mi to pomůžou zrealizovat a budeš mít na tom obrovitánský otisk prstů a součástí je toho, aby to bylo bezpečný a secure, protože tam do opravdu procesujeme peníze, který nám nepatří. A tohle si myslím, že je právě hrozně důležitý. Hmm. Jo, že, že, když ty lidi, že tohle můžeš krásně jako namotivovat, že ty lidi hmm. ti tam hodí ten blokr, ale jakmile ty to uděláš tu challenge pro toho člověka, který ti dal ten blokr, hmm. tak, tak, to tak funguje. U, tak to krásně funguje. Jo. A nebo ne? A nebo zjistí, Hele, to je too much, a pak to není ten správný člověk. A pak to není ten správný člověk, přesně hmm. tak. Jaký další lidi pro tebe byli důležitý v tom startu, nebo klidně role? Hele, vlastně já jsem to dal dohromady tak, aby jsme dokázali ten produkt vytvořit, to znamená apky a podvozek, backend, uh -huh. a sales slash marketing. Takže to... sales jste měli hned od začátku? Jo, měli jsme holčinu, která nám uh, vlastně měla pomoct ze startu s tím salesem, uh -huh. pro Možná tady, tady, to jsme teda neměli jako v okruzích, jo, ne, ale, možná by, ale možná by mě zajímalo, jaký zdal první instrukce. A já se na to ptám ze specifického důvodu, protože spousta startupů ty první roky bojuje o přežití. Že? Buď máš nějakého angelského investora, nebo to jako rozjedeš, dejme tomu na své méně, když jsi třeba někdo jako známý. No, ale potom přijde taková ta fáze, že najednou ty nemáš ty klienty, že? Uh -huh. že, ti dochází ty peníze a ty foundry většinou teda dělají všechno. Dělají si marketing, dělají si ten sales a tak. Jasně. Ale potom zjistěj, že vlastně ten dedikovaný člověk na sales je vlastně hrozně důležitý, protože to děláte no. 40 hodin týdně, že jo? Tak proto by mě zajímalo, jak vybral, jak vybral ten geneze toho. Uh, vlastně ty sales vůbec nesmí, nesmíš podcenit. Uh, u té firmy je to, uděláš produkt, uh, když se to podaří, tak ho někdo chce používat a teď je ta největší challenge distribuce, jak ho dostaneš k těm lidem. Jo. A to je vlastně sales je, pokud děláš business a nemáš k tomu vůbec ani trochu rozmyšlený, jak to budeš marketovat. A jak to budeš prodávat, tak vlastně nemáš pořád vyhráno. No. Ono nemáš vyhráno, ani když to vymyslíš. Pak to musíš jako zexekuovat. A záleží, jak dobrá exekuce je, jaký máš štěstí často. Někdy prostě potřebuješ nějaký volum peněz, na to bys to rozdělal. Třeba dostaneš menší, tak to jede pomalej a může tě někdo ze západu, který prostě dostane tu investici větší, protože v tomhle biznise uh, doopravdy peníze dělají peníze. Mm. A um, ty za ty peníze vlastně nakupuješ. Uh, to, že můžeš dávat lidem mzdu, aby pro tebe pracovali, aby to zašlo škálovat, aby se to rozjelo. Protože v jednom člověku se to ve škáluje. No, přesně tak. Taky. Přesně tak. Jak jste pro Boha přežili COVID? Uf. Když to přišlo, já si to úplně do teďka pamatuju, to bylo strašné. Ale to bylo strašný, já jsem koukal doma na telku, když tam vlastně tam byl Babiš a ta vláda a říkali, že to celý zavírají se mnou nebyla řeč. Já jsem hmm. chodil po obajváku tam zpátky, co jsem přemýšlel. Teď mi napsali kluci z Metonu. to bylo rychlý, co? A já. <těk> a teď jako vlastně ještě my jsme byli v té fázi, kdy přesně nám docházely ty prachy a hmm. potřebuješ další funding. <těk> a nikdo neví, a to bylo úplně fakt čerstvý, jo? takže nikdo nevěděl, co to je. Jestli se z nás nestanou cvičený opice do druhého dne, když to staráš. Vlastně ten začátek toho byl jako strašný docela. Hmm. A jak dlouho to tady bude? Jestli ty jsi musel stření. platit lidi, že jo? Jo, jo. Mhm. Uh, tak uh, mně se nějak podařilo a musím říct, že my to ani nás v tom podrželi, to je dobrý. Uh, něco to stálo na valuaci, ale jako je to pochopitelné. Uh, dostat nějaký funding od nich a uh, uh, my jsme pokračovali a uh, my jsme pokračovali v integracích třeba s těma pokladnama. QR, mhm. uh, aby fungoval ten Magic, uh, tak je real-timeové napojení na všechny ty pokladní systémy. Takže my jsme vlastně dál pokračovali, aby po, až se znova otevře ten trh, tak tam najednou těch hospod mohlo být víc a aby ta bariéra toho vstupu, kam můžeme, byla menší. A hmm. posunuli jsme ten produkt o pár zase kusů dopředu, takže jako on, ten rozdíl tam byl, že se na to makalo i na tom podvozku. A, a bylo to těžké. No. A ve finále, když ten COVID skončil, tak nám to pomohlo. Pak najednou přišlo takový, uh, jo, QR kódy, vlastně trend, uh, my jsme pak nestíhali uh, vyrábět QR kódy, vlastně ta dodávka nestíhala, vlastně byla obrovská poptávka, takže my jsme zase trochu vystřelili. To bylo dobrý. Hmm. Ale když to přišlo, tak jako to bylo bolavý a teď jsme říkali, co s tím budeme dělat. Uh, máme dělat uh, platformu na take away, protože se chodilo k těm okínkům, tak jsme to zkusili, ale to moc zase nefungovalo, protože kvarko ještě tak velkou user base nemělo. A uh -huh. uh, no, já jsem říkal, ne, pojďme nedělat defokus a soustředíme se na to, uh, co je důležitý. A věříme to, že ten fast checkout by pro lidi prostě tak silná předná hodnota, že prostě až to přejde, tak budem frčet. Pak jsem Milanovi říkal, Milan, to přejde, hele, koukej, tamhle už čísla covidu trochu to klesá, bude dobrý. Hmm. že já jsem pak uklidňoval, ale jako bylo to. Bylo to psycho, Jo. Jako vlastně je to challenge, no, to fintechový business hmm. z České republiky v gastru a během covidu. A celý covid. Jo, celý covid hmm. jsme si prošli. Tak to bylo jako, je to vydřený dost, no. Uh, a Jaký? Při... Žerý vlasy? Jo, no, hele, přibral jsem asi 10kg od co dělám kvérko, <laughs> takže jo, no. Takže dobrý. Takže dobrý, no. Teď se to snažím nějak jako pomalu schodit. Jsem si koupil váhu zrovna dneska. <laughs> Chytrou váhu? Chytrou, no. no. Ale to je depresivní, když tam vidíš moc těch hodnot. Já si vidět ten trend. <laughs> uh, jo, <laughs> uh, no. <laughs> um. Jo, já jsem se na vás vzpomněl totiž. Uh, mimochodem, to je takový tip ještě pro naše posluchače. Pokud máte rádi dokumenty, tak skvělý dokumenty dělá přímo Deutsche Welle na YouTube. Normálně D2TV, Deutsche Welle. A v jednom dokumentu byl Amazon. Oni dělali velkou analýzu toho, v podstatě, že Amazon je pro svět docela hmm. jako špatný, protože níčejí celý ty industries a tím pádem si potom jako nárokou tu cenu. Ale proč o tom mluvím? Uh, ve Velké Británii už testují plně autonomní obchody který jdou vlastně na bázi, že každý to zboží má v sobě takový jako mikročip, používá to třeba i Decathlon a takovýhle jako firmy, že ty to jenom naházíš, yes, ono to ví, co jsi tam a zaplatíš, odejdeš. Yeah. Ale ten Amazon to dostal podle mě tam, kde asi by mohla vypadat ta budoucnost. Ty přijdeš do toho obchodu, použiješ QR kód, ne teda QR kód, ale QR kód, yes, ono se to spáruje s tvým účtem, nahážíš si věci, ono projedeš, ka došlo. kamerový systém je rozpoznaný, co jsi si vzal, odcházíš a charge. přesně Jasně. tak. A, a vlastně oni mají černé stropy, tam mají če hrozně moc černých kamer, takže yeah. na to to pořád jako míří a ono to pozná i jestli to vlastně vracíš do regálu nebo jestli si to jako skutečně bereš a je tam docela už minimální chybovost. Mm. Jak myslíš, že je tady ta budoucnost jako daleko a je to třeba i segment, který by vás zajímal? Co se týče potravin tak je to podle mě skvělý a ať se to tam rozjede, asi nejenom v potravinách, jinde, pak záleží, kolik vlastně takový systém stojí, ale uh, rozhodně si myslím, že budoucnost tímhle směrem jde. Uh, nás uh, zajímá tenhle segment taky. Přemýšlíme o té době, kdy například, jdeš do, já nechci říct brand, ale někde, kde se prodává v oblečení, mm -hmm. Uh, je na tom třeba QR kód -ko, QR náš, ty si to naskenuješ, uh, při swipe zaplatíš a odcházíš. Že to nebude houkat tím, že to máš zaplacený, dostaneš digitální účtenku. Jo. Takže tohle to je oblast, která nás poměrně hodně zajímá. Uh, my jsme přemýšleli, když vlastně začínalo QR nad tím, že by ten fast checkout vypadal i tak, že ty si tam jenom logneš k té restauraci, že tam seš, třeba NFC čekem nebo naskenuješ a pak tě to čáří, prostě ten účet, když volíš, uh -huh. uh, ten svět na to dneska není ready je to i z toho důvodu... to něco fyzického? Jakože když vody, když nějaký ten čip právě takový to, taková ta jistota, ale v té restauraci je to asi... Ty, ty se chceš nežší. mít ten účet pod kontrolou víceméně. Mm. Zároveň ti lidi si to rozdělují, ten účet různě podle té konzumace, každý jo. platí za sebe. Takže jsme si řekli, to jsou peníze těch lidí, Oni je tvrdě vydělávají a pak, když je mají utratit, tak to musí být mega pohodlný, ale mají je mít pod kontrolou. Takže proto jsme šli tím, s tím setupem, že ten finální otisk toho, kdy ty swipe, než máš ty, mm -hmm. no. naskenuje ti to v obliče, je tam security. Vlastně je to bezpečnější než pípnout kartu. Jo, jo, jo. A ještě možná, co se týče té tý bezpečnosti, a měli jste nějaký security incident, že už jste jako. Takhle. Nastavili jste to od začátku tak dobře, že využijete brány, které jsou secure a neměli jste žádný problémy, anebo jste se museli potýkat s nějakýma challengema? Protože u vás je docela zajímavý, že ten proces toho placení trvá o něco díl, takže tam jsou určitě nějaké verifikace a tak dále. Takže jako já díky tomu delšímu loadingu věřím, že to je secure, ale ono to určitě byla docela alchymie, než jste na to přišli. Jo, tak uh, uh, ladilo se, ladilo se, jak to udělat jednak, aby to netrvalo většině. Ta platba je rychlá, ta netrvá dlouho. To dlouhý je uh, s tím pokladním systémem, aby to celý zafungovalo, aby vlastně byla ta transakce v té pokladně potvrzená, aby za tebou pak personálně vyběhl, že nemáš mm. zopatřené. Takže uh, většinou uh, je to o rychlosti internetu, jak rychle je připojená ta pokladna, to je proč je to nikdy zpomalené. Uh, my jsme měli incident uh, s NFCčkama. Uh, vlastně ty QR kody mají v sobě NFC čip. Uh -huh. Ono to pomáhá třeba i nevidomým, uh, Ten QR kód je vystouplý, oni si to nahmatají. Když to k tomu přeloží, tak oni vlastně, uh -huh. když mají iPhone a nebo Android v tom uh, blind friendly režimu, tak přesně ví, za co platí. Jinak no. to dneska vypadá, takže najít terminál vlastně složitý, když přinese obsluha, tak neví vlastně tu částku pípnou, ale netuší. Uh, takže je mm. to komplikovaný. Tady jim to dává naprostou transparentnost, takže to je jedna věc. A druhá věc, to NFC je pohodlý, že nemusíš skenovat ten QR kód, jenom přiložíš k tomu telefonu a spustíš ti to ten účet rovnou. A jedna šarže těch QR kódů, tak dodavatel, uh, oni jsou zamknutý proti přepsání samozřejmě, mm. protože je v tom ta adresa, která identifikuje ten QR kód. A jedna šarže nebyla zamklá. A, je. Jo. a pak samozřejmě byl titulek na Čech Crunchy, uh, místo kvérka vyskočil porno. Ano, někdo tam dal Pornhub, takže si to přiložil k tomu a vyskočil Pornhub a bylo to issue. Bylo to issue. Uh, jak vypadal my... první e-mail, který ti to toho přišel? To mě fakt uh, zajímá, jak to u vás bol... vybouchlo. <laughs> jo, uh, přišel rovnou od novináře, uh, že měli jsme chviličku na to, aby jsme to fixli, oh. což bylo fair. Okay. Uh, my jsme to fixli extrémně rychle, přes víkend vlastně tým jel a jsou tu šarži prostě my víme kam jde, hmm. protože jsme všechny celou tu šarži stáli a přelepili jsme prostě ty QR kody v těch restauracích. To byla fakt uh, paráda. A takže, takže, pak samozřejmě ten článek se zveřejnil. Potom, co se zveřejnil, tak hnedka vlastně, či nebyl incident a to jde o vysvětlit a tak. No. Že my jsme regulovaný biznis tím, jak procesujeme peníze, které nám nepatří. Takže jsme tak spomínáme, že Černobela funguje teda? Jo, jo funguje, funguje. A ten novinář teda napsal toho článku i, že už je to opravené? Jo, jo. Tak to, byl to bylo profík, teda? Jo, jo, to byl profi, že fakt nám jako dal jako oprav, v této máte na to krátkou nějakou dobu, my jsme to opravili a pak teprve šlo to ven, aby hmm. se to nezneužilo. Jo. Pojďme možná ještě trošku do toho, do toho produktového světa. Uh, jsou nějaký nástroje, které jsou pro tebe nedocenitelné, když škaluješ firmu a používáte to? CRM. -ko. My používáme Pipedrive. Uh -huh. uh, pomáhá nám to vlastně, my tam máme všechny důležité informace o tom, jak se vyvíjí, máme na to spoustu automatizací, včetně toho vlastně mailingu, když, co se stane, když se ten kontrakt podepíše. Vlastně nám se z Pipedrive generují i ty uh, dokumenty, vlastně kontrakt, který se podepisuje, ta restaurace s náma. A všechno vlastně nám tam, pak je to propojený, pak je přivítá ta služba, je to celý prostě už jako takhle docela automatizovaný. Takže myslím si, že úplně ten z těch klíčových je tohle a pak je to Google Workspace. Jedeme v tenhle ten setup vlastně Gmail, kalendář, Google Meets, takže ten Workspace využíváme jako firma hodně. Takže Workspace a CRM. -ko. Jsem čekal jako Asanu. Jo, máme taky. Já. As Asanu máme, rozhodně. As Asana tam je, Asanu používáme, uh, máme v tom roadmapu tásky. Za mě totiž um, produkt není hotový jenom tím, že je vyvinutý, hmm. on je hotový, až že i marketing k tomu hotový a ty ho launchneš. Hmm, Takže pro, vy to máte všechno, prostě all in one? Všechno v jednom. Proto, víš, to já jsem na začátku chtěl žiru, ale tam jako spoustu lidí jako do toho ne, prostě nechce. No vlastně. A Asana byl takový kompromis, kde jsou ochotní jak obchodní lidi, tak vývoj, tak biznis. No. Možná ještě jenom řeknu, přiblížím, co to je Asana, o čem se tady pro Boha bavíme. Představte si to, že to je takový úkolníček kde vlastně většinou celá firma si může dohledat, kde co, v jaké fázi, všechno se dá krásně zaurgovat, můžete mít gadget na mobil, jo, takže a se, na se teoreticky dá používat jako v běžném jako denním životě, a používají se hodně takový tři softwary, takový nejjednodušší je Trello, potom je Asana, to je taková, tam už se jedou hodně automatizace, customizace. Yeah. a potom je Jira, a ta už je ale hodně spíš jako pro vývoj. Mm. Tam už je to velmi takový jako komplexní a není to tak um, uživatelsky přívětivý. Tuším, že Jira je taky od Al jako Trello. Jo jo. Takže uh, mně se líbila Jira vlastně v Avastu, že Avast používá Jiru a tam se mi to líbilo, jako jak to měli promakaný, uh -huh. tak to byla hezká inspirace, ale uh, na velikost našeho startupu to bylo too much. Jasně, chápu. Uh, ty jsi zmínil magický slovo roadmapa jo. a zase, jako my který pracujeme jako v pražské bu bublině nebo v Brněnské bublině, uh, jako víme, co to je, ale zase posluchači to nemusí vědět, ale přitom je to naprosto Možná nejdůležitější jako věc v té firmě, když když to řeknu trošku kontroverzně, co to, co to vlastně je? Uh, já bych řekl, je to vláček věcí, který budeme vyvíjet. Uh -huh. Seřazenej podle nějakých priorit a podle toho, uh, kde my věříme, že to tu firmu nejvíc posune. Já mám takovou interní metriku, uh, když něco chceme dát do roadmapy, jak moc nás to posune. Yeah. Že v různou fázi různě a uh, startup má omezený zdroje, ale to mají i ty velké firmy, tam zase jsou omezený budgety, takže je to jasný. To rozhodně. Ale uh, my si nemůžeme dovolit některé věci dělat, i když jsou nice to have, ale spíš pořád jako ještě to kam posouvat. Pořád jsme mladionký, uh, myslím si, že jsme potvrdili market fit, že lidi to mají rádi, dneska je tam asi milion uživatelů, což je dobrý, registrovaných. Wow. A takže Tač... to jsou platící lidi, vlastně, kteří to používá. Jo, jo. A restaurací jenom ještě, aby jsme tam dodali. Přes tisícovku. Přes tisícovku. No. Ale máme obrovský plány, kam to chceme posouvat. A teď uh, jsme si dali, že na každý kvartál je jedna, ne víc, ale jedna velká věc, kterou bychom chtěli vlastně releasnout a mít na mhm. fokus. Takže spoustu věcí jsme uklidili. Jako má to samozřejmě emoce, jo. A my bychom potřebovali tohle, a my bychom potřebovali... Ne, to nebudeme dělat. No, to nebudeme dělat, jo, ale ono, to ústavní práci uh, tady back office, ne, bude to dělat back office ručně, protože to nikdo neuvidí a uživatele to netrápí. Je to jako tvrdý, uh -huh. ale u nás je, už je uživatel na prvním místě. A no, mají přednosti v tom vývoji, no. Ale na druhou stranu, ty máš vždycky ten argument, který ty lidi pochopí, Jo. A když ne, tak se s tím stejně žijou. No. Přesně. <laughs> Ta bylo ještě zajímavé, že ty si říkal, že když něco launchujete, tak musí být hotový i marketing. Což znamená, že vy asi aspirujete na to být víceméně samozředitelná firma? Že jste jako synchronizovaný a jako většina lidí ví, kterým směrem jdete? Já totiž narážím na to, že spousta mm. lidí ve spoustě firm, protože já pracuji na HR, už jsem byl v nezisku, v korporátu i ve scale -upu tak naráží se na to, že lidi vlastně nevědějí, co, co je ten ultimátní cíl té firmy, že jo, co je ten cíl pro ten jako kvartál. Jasně. A když jdeš do marketingu, tak se většinou dozvíš to, co je ultimátní cíl v marketingu, ale u tebe z tamtý předchozí odpovědi trošku cítím, že to víte tak nějak vlastně všichni. My se snažíme sladit nad tou vizí všichni, to je důležitý. Uh, určitě bylo v období, kdy chvilku jako jsme sladěný nebyli, tak uh, uh, mně to přijde vlastně nejsilnější. Když všichni ví, kam jdeme, tak dokážeme táhnout za jeden pro vás. Mm. Já od marketingu pořád dost uh, čekám performance. Kverko má jednu kouzelnou věc. Uh, tím, jak uh, ono roste jako relativně organicky. My nemáme budget na to, aby jsme platili B2C kampaně zatím. Ale přesto jsme dosáhli vlastně toho, že to má tu velkou user base, protože tam je ten síťový efekt. Když my dva budeme u stolu a já zaplatím Kverkem, a uvidíš, bude ještě taky. A tohle to je vlastně, jak nám to roste. A, takže místo B2C marketingu pořád jsme orientovaný B2B, protože pořád to potřebujeme dostat k těm klientům. A je to performance marketing dost. No. A já jsem si zrovna říkal, že budete mít určitě nějaký PPCčkový kampaně, že to, to lidem máme. zobrazuje. To máte. Jo, máme. Zkoušte. A pojďme se ještě pobavit o nějakých technických <laughs> challengech, protože bylo zajímavé, jak jsem mluvil o tom, že uh, máte to QR vystoupí, že máte i tu podporu pro lidi, kteří mm. maj, mají nějaké nějaký zdravotní potíže. A vzpomínáš si ještě na nějaký challenge, který jste museli aplikovat, kromě teda zničení uh, Pornhubu z Hele, tě challenge bylo mraky. Ať už je to... Fundraising je typická challenge, obzvlášť v tomhle tom období. Ty potřebuješ vlastně raise a, a svět vysíček a ten pohled se hrozně změnil. Uh, když řekneš, že jsi fintech, tak skoro pokládají telefon. Uh, no, tak ono je jednodušší a je to rychleji škálovatelný. Vlastně klasický sasový business model uh, bez bariér, kverko bariéry má, ale zároveň ta bariéra pak chrání ten business. A vybudovat fintech vyžaduje víc peněz než sasový business model mm -hmm. na startu. Ale pak Rojka, vlastně návratnost takových uh, investic, vlastně u Fintechu docela dobrá, jo. Jo, protože... Uh, Možná ještě by si vysvětlil, co to znamená SAS, uh, že ne každý to ví. Jo, SAS, uh, software as service, to znamená... Um, Prodává se za měsíční předplatný nějaká služba jako software a tam se to platí třeba přes uživatele nebo se platí licence pro ten podnik. Uh, takže to generuje měsíční takhle peníze, uh, jakmile se to prodá k tomu klientovi a platí se čistě za ten software uh -huh. a těch softwarů těch konkurencí je hodně. Fintech je, typicky u nás je to transakční business model, to znamená, uh, my procesujeme vlastně ty peníze, vyplácíme je každý pracovní den těm restauracím a bereme si uh, nějaký fíčko na té transakci. Uh, to znamená, uh, není to tak, že restaurace nám zaplatí 5000 měsíčně uh, za to, že má kverko, ale zaplatí až ve chvíli, kdy kverko pomáhá. Takže my tím boostujeme, že chceme, aby to víc lidí použilo častěji a pak si říkáme, je to fair, my jim pomůžeme vydělat víc peněz, otočí víc stolu a něco si z toho chceme vzít. Uh -huh. Což je fair. To je fair. Ale tu sasovou nohu k tomu chceme přidat na konci dne taky. Je to nějaká uh -huh. premiovější služba, že může i ta restaurace upgradenout na něco víc, a za to si něco chceme zase říct, nějakou částku. Takže nejlepší vlastně je ta kombinace. Ale ten fintech prostě potřebuje obrovský volum. Uh, ono, když si bereš ma malý fíčko na transakci, velmi malou marži, tak to funguje až velkým volumem, velkým objemem. Jak se, no a to, to by mě právě zajímalo, jak jste to, nemusíš samozřejmě zacházet do detailu, to bych jo. ani nechtěl, ale jak se takovýhle produkt naceňuje? Protože to muselo být jako strašně důležité. Jo, to muselo být hrozně jako důležité no. to, že. Já už hodně totiž tu kolegyně z toho salesu. Jak, tyko ty, ty typické otázky, jo. V čem stejný než jiná firma, kolik mě to bude stát, že na těch transakcích. Jasně. Ale jako dát tyhle instrukce, to muselo být strašně nějaký no. rozhodnutí. Jo. jak se to nadseňuje pro ty obchodníky? Jo. Uh, my když jsme začali, tak kverko bylo podobně drahý nebo levnější, než platební terminál. Jo. Uh, Takže Visa třeba. Jo. No, spíš vlastně ten, kdo ti tam prodá ten terminál, tak má tam nějaký fíčko. A, a pak tam je fíčko toho Equidara za ten Equiring, plus uh, pak jsou ty poplatky Vision Mastercard a vydavatel karty. Typicky uh. takhle se to sčítá. Uhum. Jo, a ve finále se to může pohybovat 1 až 2 a třeba ta transakce. Jasně. A, no a my jsme vlastně. Myslíme si, že máme mnohem vyšší přednou hodnotu než platební terminál dneska v některých podnicích děláme 50% už volumu všech pladeb. Hmm. A, a, otočíš víc stolů, zvýšíš průměrnou útratu na hlavu. Oni mají nárazový, ty hospody jsou obědová špička, večerní špička a nedostatek personálu. A ty potřebuješ vlastně, aby ten čišník, když tam můžeš utratit tisícovku, tak aby to byla pořád happy tisícovka. Aby, vlastně byl na, aby se o tebe staral a na to potřebuje čas, Takže místo toho, aby dělali paní pokladní, tak vlastně mm. lidi si ten fast checkout udělají sami. A jim to pomáhá prostě vydělat víc peněz a ještě přes kverko jim lezou vyšší typy. A říkáme, tohle ale váš terminál neumí a jsme dražší dneska než terminál. O něco. Mm -hmm. Ale pořád vlastně je to, oni v tom business modelu to vidí, uh, jasně, je to o něco dražší, ale jako mm. každý jeden otočený stůl je pro mě třeba nová tisícovka, takže to vlastně funguje skvěle. Jo, takhle. A kdyby jsem byl typický skeptik, Uhum. A zeptal bych se, protože takhle, ta vaše aplikace, co, co lidi většinou, když to použijí poprvé, to jsem viděl u kolegů z práce, tak říkali, jo, já tady nemám vidět jako spropitný 0%, ale teď jsi vlastně na to odpověděl, z jakého důvodu to je. Ale a je teda na zodpovědnosti té restaurace, jestli potom přerozdělí ty typy tomu číšníkovi? Jo, uh, my jsme v tom úplně stejně, v tomhle jsme stejně jako terminál, my, my to celý transparentně vyplatíme té hospodě a je jo. to na nich stejně jako na terminálu když necháš těp na terminálu. Uh, akorát tady je větší transparentnost v tom, že máme aplikaci QR obsluha a obsluha tam ty typy vidí. Oni je vidí buď v pokladně, anebo je vidí v té své apce, jak tam naskakují. Takže mají hmm. nad těma typama kontrolu. Jo tak, takže vy máte vlastně rozhraní pro ty číšníky, kteří vidí stůl čtyři, zaplatil, dal takovýhle typ. Jo. A jasně nemusíš se o ně starat v podstatě. Jo. Jasně. Jasně. Tak. Uh, jaký zajímavý příběhy jste třeba dostali právě ať už od číšníků nebo od zákazníků? No, uh, na začátku se vlastně ty technologie docela bály, jak ty hospodský, tak i ten personál. Uh, ty lidi se ptali, jestli QR-ko dosáhne na terasu, uh, úplně vesmírná technologie najednou, která přišla do gastra. <laughs> A um, samozřejmě obsluha se bála o svý typy. Báli se o to, aby se z nich nestaly vlastně jenom uh, ty nosítka, které jenom ti to přinesou. To bylo za komunistů, tam říkalo jídlo noši. No, ale ono to tak vlastně není. O, ono dneska, když jsi personál v restauraci, tak je toho hrozně moc, co musíš udělat. Vlastně. Přijdou hosti mezi dveřma, zvoní kuchyně, musíš utřít stoly, tamhle meničko, tamhle ty chtějí objednat, tamhle ty chtějí platit. A v té špičce je toho prostě fakt jako nářez. Mm. Mě. Takže jako nakonec vlastně vidíš, že je to pro ně pomocník. Po typy nepřišly, ty jsou větší, než jsou na terminálech. Jo, máte no. to Jo, jo, rozhodně. Mm. Je to, protože to kvérko tou rychlostí přispívá k ke spokojenosti hosta. Když chceš platit a čekáš, tak s každou minutou, co čekáš na to, až ti někdo milosrdně přinese účet, tak tvoje ochota nechat zpropitný klesa. Co tady není. Tady hmm. prostě chceš platit, tak to je hnedka. A druhý, jako transparentně, je to i ten UX, tak, jak je to nastavený. Vlastně, že to kvérko motivuje k tomu, aby ty lidi dávali zpropitný. Nevím, proč jsem se takhle vzpomněl na Ameriku, kde, kde jsou ty dýška více takový jako povinný, řekněme. Jo, tam když dáš 10%, tak to znamená, že ti číšník vydal polívku do klínu. <laughs> Přesně. <laughs> Ale tak jsem si možná vzpomněl a, na toho a, investora na začátku, jak jsme se dneska začali povídat. Měnili byste název, kdybyste šli třeba do Ameriky? Ne. Nechali byste qr tak jak to je? Jo. Je to vlastně... Jedním z našich investorů je Robert Kinsel. On byl vlastně 10 let šéf, uh, chief business officer YouTube uh -huh. a teď je globální CEO Warner Music. A uh, jemu se ten název líbil a vlastně on mě pušnul k tomu, aby jsme si udělali trademark. Aha. Uh -huh. Takže bude velkolepá expanze? Uh, já bych rád jednou uh, šel i na ten americký trh. Umím si představit takový New York, že tam by to ty lidi mohli docela ocenit. Uh, nějaká konkurence tam samozřejmě je a je to o tom, kolik na to máme peněz a v kterou chvíli je ta správná, ale ta ambice v mý hlavě je nekonečná. Já bych se právě hrozně, přesně, kdybych byl jako v té situaci, já bych se hrozně bál, že přijde třeba Čína a udělá jako, začne se to jako vlastně kopírovat, když, jak by to začalo být success. A tak to zase na druhou stranu se má stát, jo? Pokud je to technologie, která lidem usnadňuje život, tak díky bohu, že to jako se rozjede všude. Hmm. A že to, jako, byl bych rád, kdyby to bylo kvérko, ale když to kvérko všude třeba nedokáže, tak to bude někdo jiný. Ale ve finále um, je tolik věcí, co můžeš dělat, místo toho, aby jsi čekal pět minut na placení. Zavolej domů, řekni, že, že ji máš rád, nebo si poslechni jsou na Spotify. Fakt, jako za ten. To je dobrý tip. Jo, a za, za, za ten týden se to naštítá, jo. A když máš pět obědů, pětkrát pět minut, že bychom řekli pět minut, je to 25 minut. No? super, tak druhých 25 minut k tomu přihoď a do fitka, workout. Jo. Prostě myslím si, že every second counts a je to důležitý, počítá se fakt každá vteřina a na placení, když jdeš utratit tvý prachy, který si vydělal, fakt čekat nemáš. Tohle se mi hrozně líbí, jako udělat nějaký ten krok navíc, ať už jako jde cokoliv, jo. Hmm. Jsem si vzpomněl na jednoho kolegu v práci, který šefa pořád mučí tím, že se ptá, jako what can I do more? Hmm. Jako co můžu dělat, co ještě můžu udělat, co může jako myslím. udělat líp. A to je vlastně hrozně hezký. A možná to mě vede další otázce. Co myslíš, že ještě třeba chybí v České republice, kdyby si mohl dát free tip tady posluchačům, aby si mohli založit vlastní impérium? Kromě teda tý, toho té zubní pasty, která furt padá z toho kartáčku. Ne. Kors elektrický, určitě to zapneš brzo. pak je spadne na bradu. Přesně, přesně. Já přemýšlím, takhle asi, to takhle asi nedám, takhle na rychle. Musel <laughs> bych se zamyslet, ale vlastně přistupoval bych k tomu znova tak, že Ok, uh, jak to vypadá uh, cestou třeba do práce, rozpitvat tohle z toho, jak jdeš, uh, dá se dělat něco líp na tomhle a mohla by někde technologie trochu pomoct, hmm. netrvá to moc dlouho, nebo neuděláš málo kroků zbytečně, ale ne, nevím, co bych tam dneska dal, samozřejmě hodinky tě motivují chodit, uh, můžou třeba podcasty být ten pomocník ve finále, hmm. protože... Um, co já vnímám a u mě se mění. Já jsem dřív jezdil pořád autem, taky jsem přibral těch 10 kg. Dneska auto nechávám v garáži, protože já bydlím na Žižkově, takže já vědu uh -huh. z garáže a instantně jsem v, uh, v zácpě. Takže teďko chodím pořád pešky a poslouchám podcast. A vlastně mi to přijde, udělám kroky, uh, něco se dozvím, že mi to přijde lepší, líp strávený čas, takže vlastně. Jo, ale tím jsem asi nepověděl, nenapověděl, jaký biznes na to máš postavit. Ne, no. No, ale zajímavé je, že, že si kopíroval víceméně investiční rady takových těch lidí jako Warren Buffett. Že když lidi nevědí, do čeho investovat, tak buď to dejte do nějakého S&P 500, anebo se cestou do práce přesně koukejte, kam rádi chodíte, že jo? chodíte rádi prostě do Starbucks a vyříte té firmě, tak si kupte akce Starbucks. Jasně. Takže to je zajímavé, že tam asi je nějaká jako vlastně paralela, a, a ten společný jmenovatel asi to, čemu lidi věří, že by to prostě hmm. mělo nějaký užitek. Jako Jenom je těžké to vymyslet. A um, uh, možná není ani tak těžký to vymyslet, jako najít tu odvahu a pustit se do toho. Uh, co bych řekl, že největší fail všech je, že to neskusí. Že když něco mají v hlavě, co by mohlo být revoluční, mohlo by to posunout ten svět zase o kousek dál, tak to jenom prostě neudělají, protože z nějakého důvodu prostě ono začít. První krok. Jo, jo. Myslím si, že ten klíč je v tom začít. A teď mě napadají poslední dvě hluboké otázky teda. No, na zdar. <laughs> Ta první otázka. Pojďme si dát ruku na srdce, že ty jsi měl štěstí, že jsi měl toho kolegu, který je šikovný ajťák, který mu to pičnul a on se do toho pustil, že se ho proto vlastně mm. natchnul. Ale podle mě spousta lidí by použila takovou větu, někdy trošku výmluvu, ale já ty lidi okolo sebe nemám. Jo. Co bys dělal, kdyby jsi byl v této situaci? No, zajímavý. Protože ne každý z nás šikovný že jo, ale dneska opravdu ty ajťáky potřebuješ. Já tím už tím jsem věcem. stavěl různé věci předtím. Mm. A vždycky se dá najít někdo, a když chceš, tak najdeš, to je blbost. A kde a jak? Třeba, že bys natočil video na LinkedIn, že hledáš někoho, kdo by se k té přidal, nebo vlastně, jak bys to v prakticky udělal? Uh, no, snažil bych se klidně na LinkedInu najít prostě vývojáře a skontaktovat je a chvilku dát pivo. Už jenom tím, že zase začneš. On ti může říct, ale pro mě to není, ale toho by to mohlo zajímat. Uh -huh. Nebo se ti prostě nebude líbit. Já asi, je to fakt hypotetický, protože já jsem uh, vlastně technologický má lidma obklopený už dlouho, ale když bych nebyl, tak uh, jo, hledal bych a bych prostě na pivo s někým, kdo tomu rozumí a zkusil bych to s ním probrat a transparentně bych mu řekl, ale já tomu nerozumím, uh, líbilo by se ti to, chtěl bys mi s tím pomoct a řekne třeba jo, třeba ne, ale to je teoretický. Jo, jo. Takže, takže buď třeba na nějaký jako fórum, kde ti lidi najdeš, nějaký stack overflow a takové věci. Aha. Ale vlastně, když něco chceš, tak mm, já nemám ty lidi kolem sebe. Jo, jasně, tak to jsou keci. A ne, jako nemají, ale jako se to vymluví, no. Hmm. A já, když jsem začínal, tak hm, já jsem nevěděl, co znamená mít regulatorní biznis, co znamená mít dohled České národní banky. No. A tak se to učím, no. A prostě učí se to celý ten tým a, a prostě jsme začali. To je hrozně zajímavé, že ty to říkáš, že, že to je takový detail. A on to jako ve finále asi i detail ne? Je? No. A stejně to tolik lidí nedělá, to mi vysvětlím. Um, vysvětlím. <laughs> ono je to o motivátorech. Mm. Uh, různí lidi mají různý motivátory. A někdo je prostě spokojený s tím, že prostě skončí ve čtyři v práci a jde na zahrádku, kde má ten svůj vztah k přírodě, ten svůj čel a miluje to. A není na tom vůbec nic špatně a je to skvělý. A tohle není pro každého. Mm. A mě baví, já jsem prostě nějak jako budovatel, jako mám to v sobě. E, pro mě vlastně ten důvod je na tom kverku, jednou z toho nějaký peníze možná nikdy budou, věřím, mohly by být. Ale kvůli tomu to nedělám. Já to dělám kvůli tomu, že pak vidí, že ty lidi čím zaplatí, použij to, použijou to a wow, jako, a pak ti to i píšou, jako už nikdy nechci platit jinak. A ať děláš jakýkoliv jiný produkt, když jim vykouzíš těm lidem jako úsměv na tváři. Ale no, se to těžko vysvětluje, ale ten founder to zná. Tak vlastně to za to stojí. A tím se vlastně krásně dostáváme k poslední otázce, co teďkon v budoucnu o tebe můžeme čekat, jestli nám něco poodhalíš? Nepoodhalím, to je blbý, co? Vůbec nic? A nebo vás čeká něco velkého a proto to nemůžeš. Uh, tak uh, myslím si, že teďko máme poměrně hezký feature set a překvapivý věci, které budou lidi milovat, které chceme spustit. A máme tam takový, že my o tom nikdy prostě nemluvíme, než to spustíme a to budu ctít, nám se to líbí. Tak nám aspoň dej nějaký tip na zajímavý projekt, který tě nadchnul v poslední době, ať nebo jenom s prázdnou. Uh, já teďkon, a to vlastně Co je, miluješ ty třeba? Jo, Já teďkon mám rád Kens, uh, ty plachovky uh, nápoje, protože zase jsem bezid člověk uh -huh. a, a nějak se snažím hlídat si tu životosprávu teď. A líbí se mi to, že vlastně mm, nejsou tam sladidla, není tam cukr a můžu to pít, že to dám. Myslím si, že to určitou skupinu lidí přesně trefilo a, já, a mě to trefilo, takže já jsem z toho, toho nadšený. Líbí se mi, že to udělali pod subscription, že se o to nestráš a vždycky mi to přijde. Jako poštou ti přijde prostě box plný nějakých plechovek. Jo, jo, tak tohle mě vlastně teď baví. OK. Lukáš, moc díky za rozhovor. Taky díky. Nejse. A jsme na konci. Speciální poděkování patří Magenta Experience Center, Díky za to, co děláte, jste skvělí.